Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás zase s velikou radostí vítám u dalšího online rozhovoru a dnes s nikým jiným než s naší milovanou Ivonou Antalí. Ahoj, Ivonko. Ahoj, zdravím tebe i diváky. Krásný den. My jsme tady v zákulisí se smáli, tak jsem taková trošku z toho, jak to říct, rozverná, ale my určitě spolu budeme řešit i důležitější a hlubší témata. Tak já bych tě chtěla přivítat a jak se máš, co je u tebe nového? Tak ještě jednou ahoj. No, od posledního vysílání se toho docela dost událo. My jsme, já nevím, možná je to tak půl roku, jsme vysílali na téma znovuzrození. A to, když jsem o tom vlastně povídala, tak jsem ještě netušila, jak obrovské znovuzrození to bude. A jakou velkou smrtí budeme v podstatě celé léto procházet, od června až do září. Do konce září, kde opravdu umíralo velké množství starých částí, toho, co už nepotřebujeme, co je nefunkční. A mně se navíc ještě povedlo být hned třikrát na dovolené v létě. A zrovna, ani vůbec jsem to neplánovala, ale zrovna v takové období, že jsem byla kolem letního slunovratu u moře, kolem Lví brány i kolem podzimní rovnolenosti. Což se prostě tak nějak samo poskládalo, asi to tak mělo být. A když se tak na to zpětně podívám, co se mi dělo, nebo co se nějak tak řešilo na těch dovolených, tak vnímám, že to se vlastně dělo i celkově. A potom můžu na to i navázat a rozebrat to víc do hloubky. Takže ta první dovolená kolem toho slunovratu, bych řekla, že se mi docela ukazovaly strachy a že tam prostě v tu dobu kolem toho slunovratu byla konfrontace s těmi strachy. Dovolená samozřejmě krásná, nádherná, všecko super, ale mimo jiné třeba na pokoji chodili šváby a velcí mravenci. Takže to byla prostě konfrontace ze strachu tady z těch prostě velkých brouků. Když jsem potom jela na Lví bránu, v podstatě do Bulharska, tak tam se to hodně všechno jak kdyby přeměňovalo a doslova vysypávalo. Vysypávalo z fyzického těla, z buněk, z DNA, jak písek. Prostě se to vysypávalo a vytřepávalo. K tomu tak potom také povím něco víc. A teď na podzimní rovnodennost, tak jsem cítila už takovou harmonii, vyrovnanost, vystředěnost, prostě jak už jsem ve svém středu. A takovou obrovskou vděčnost mi doslova zalívaly takové vlny vděčnosti, že jsem u moře a mám tam prostě moře a sluníčko. Takže to byly takové tři body, co jsem tak nějak vnímala kolem toho slunovratu, ten strach a takové to znovuzrození, co jsme tady minule se o tom bavili, povstání vlastně z popela, vzlétnutí jako Fénix, to se tam nastartovalo. A začalo se nám to hodně vytřepávat z těch buněk. A kolem Lví brány, nebo v podstatě už 7.7., ale kolem Lví brány to zesilovalo, se otevřely pradávné příběhy, které nás ovlivňují a které nyní můžeme propustit. A u té podzimní rovnosti docházelo k takovému nějakému vyrovnání. A celé to léto a i vlastně to další období bude hodně silné osvobození, nazvala bych to možná osvobození od pradávných příběhů, k tomu pak něco řeknu, pak možná druhý takový level, osvobození od bývalých partnerů, od vláken, které občas máme ještě na sobě přilepené, ať už je to ze současných, nebo z minulých, nebo z nějakých energetických světů a životu. To jsem teďka hodně pochopila, hodně se mi toho poskládalo na posledním semináři v Praze Cesta růže, který pořád dobíhá, takže já ty informace pořád ještě sbírám. A také osvobození od takového toho, co jsme si tam dali sami. Co jsme si někde řekli, třeba se nám něco stalo, že jsme někde mluvili, třeba můj případ, a někdo se nám smál, a my se bojíme mluvit. Jako když to tak nevypadá, já se bojím mluvit na veřejnosti. Ale odvážně malými kručky do toho jdu. A můžou to být prostě i různé sliby, co jsme někde dali. Slib třeba chudoby, celibátu, nebo prostě slib nějakému partnerovi, že s ním budeme na věky. Takže to všechno teď máme velkou možnost pustit. Doslova rozpustit. A jde to hodně i přes fyzické tělo. Mně osobně to šlo hodně přes fyzické tělo. Takové prostě ty okovy, řetazy, pouta, to jsem velmi cítila celé léto. V podstatě úplně fyzicky jsem cítila kolem prostě rukou, vyloženě také kolečka i kolem chodidel. Hlavně v noci, protože v noci má člověk na to tak nějak klid a víc to proudí. A to bylo vyloženě, jak kdyby se mi tam točily nějaké ohňové kola. Já jsem jednu dobu myslela, že mi prostě zhoří ruky nebo nohy.
pak jak se to zase to sevření jak kdyby uvolňovalo, docházelo k tomu osvobození, tak ty ruky zase byly jak kdyby i nohy necitlivé, brněly mě, byl tam takový ten jak kdyby chlad nebo necitlivost, že jsem vůbec prostě necítila prsty, ruky, nohy. Jak se to vlastně uvolňovalo, což je v podstatě logické, pokud tam máte prostě tisíce let pouta a oni se vám uvolní, tak vy najednou prostě v té ruce nemáte cit, nemáte tam energii, takže můžete cítit jako studené ruce, nohy, než se tam ta energie nalije. A teď na tom posledním semináři testarů, že jsem viděla, že to jsou nejenom, tak jako všeobecně, nejenom pouta kolem dlaní a chodidel, ale hodně to bylo kolem krku. To byly omotané úplně lana kolem krku a teď jsem viděla, kdyby něco stálo za námi a takhle nás to táhlo furt dozadu. Kdyby za ten krk i prostě za ty pouta kolem rukou, nohou a vyloženě pořád nás to táhlo zpátky. Takové to, jak kdyby jsme si už uvědomili, že už nám ty staré příběhy neslouží, že už je nepotřebujeme. Chtěli jsme už vykročit svobodně dopředu, ale něco nás ještě pořád drželo dozadu. A takové jeden krok před, jeden krok vzad. Takže to bylo takové zvláštní, vnímala jsem to i hodně teda teďka na těch dvou nových seminářích, že je to od bývalých partnerů. My tam máme takovou meditaci v červeném stanu s Máří Magdalenou, která nám přichází pomoct ty vlákna odpojit. A viděla jsem vyloženě jako na sobě i na těch dalších ženách, kde to kdo má, nebo i oni osobně to viděli a mohli to být třeba jenom nějaké tenké jako pavučinky, jako takové vlákna tenké, ale mohli to být vyloženě až ocelové lana. A bylo to třeba na jednom místě, ale mohlo to být na víc místech na těle. I kdyby ti bývali partneři, ať už z tohoto života, z jiných životů, nebo někde jsme s něma energeticky stále propojeni, na nás pořád třeba nějakým způsobem myslí a ono nás to pořád někde prostě poutá. Jakože vyloženě třeba někdo to měl na solaru, někdo na sakrální čakře, někdo na srdci, na pupku, na třetím oku. Jo, každý to mohl mít někde jinde, to vlákno. A ta Máří Magdalena nám s tím přišla pomoct tím svojím pohárem, grálem, s tou mastí posvátnou, kde to tak jako odpojovala a pak to pomazala tou posvátnou mastí, že už je to jak kdyby pochopeno a proti tomu jak kdyby opětovnému napojení. A to hodně vnímám právě tady téma celkově teď, co prostě jsem tak nacítila, tak osvobození, vyloženě od těch pradávných příběhů, od bývalých partnerů, které nás pořád táhne někde zpátky a co jsme si i někde my sami prostě dali. Protože jsme se cítili komfortně a bezpečí a řekli jsme si třeba, já nevím, měli jsme někde třeba hodně velké bohatství, ale lidi nám šli po krku, nevěděli jsme komu věřit a podobně, tak jsme si řekli, a tak já už nikdy nechci být bohatý. Nebo prostě nějaké špatné zkušenosti s partnerem, já už partnera nechci. Nebo prostě cokoliv takového jsme si mohli někde říct. A vlastně jsme si to tak jako sami sobě slíbili. A pořád se to s náma táhne dál. To samé ti partneři, ono tam jsou dvě roviny. Mohli jsme opravdu s nějakým svým partnerem prožívat obrovskou lásku někde. A třeba jsme společně panovali, nebo jsme společně léčili, nebo já nevím, nějak čarovali, nebo něco. A prostě nám to společně šlo. Bylo to prostě super, byla tam i ta láska. A my jsme si tak nějak, ať už vědomě, nebo prostě podvědomě, řekli, to je super, to bychom chtěli na věky věku. Takhle tu lásku velkou a takhle prostě tvořit spolu. No jo, jenomže když tak jdete prostě x životů a pořád spolu a pořád děláte stejné, tak vás to přestane bavit. A vlastně vy se nikam nevyvíjíte, nikam se neposouváte, nic se neučíte, vlastně vyloženě stagnujete, jste v tom jako sice bezpečí a v tom svém jako ale klídeček a smrádeček a už se po nás chce prostě rozmotat se z toho, vykročit, osvobodit se. Proto jsem vnímala, že hodně párů se i rozcházelo teď v podstatě celý tento rok, když se to tak vezme, ale to bylo hodně intenzivní. A ono, co i mohlo být, že třeba ti lidi se našli třeba, nevím, před 5-10 lety a měli pocit, to je on, to je ten posvátný partner, to je ten dvojplamen nebo něco. A tenkrát to tak cítili, ale teď možná pochopili, že to spíš byl nějaký jako uvozovka karmický partner nebo nějaký partner, který se pořád opakuje a že už by z toho měli vykročit. A teď jako neví, teď třeba i udělají ten krok, ale ve své podstatě je to furt
táhne těma lanama zpátky. Protože sice už se jak kdyby chtějí osvobodit, chtějí tím svým novým směrem, třeba i potkají toho nového partnera, ale oni ve své podstatě neumí za ty eony věku jinak žít, než s tím partnerem, kterého mají pořád po svém boku. Oni vlastně už ví, co od něho mají čekat, oni, když on začne větu, oni už by ho dopověděli, oni přesně ví, co on řekne, oni jsou tak propojeni, že cítí, když druhého něco bolí, nebo prostě má nějakou blbou náladu, tak mají taky třeba, nebo prostě jo, už jsou tak prostě, už ví, co ten druhý udělá za 5 minut, že je jim z toho takového bezpečí a pohodlí těžko jako vystoupit, protože vlastně neví, co by vlastně bez něho dělali. Že co by vlastně potřebovali by převzít hlavně zodpovědnost za svůj život, že? A teď by museli všecko začít znovu a úplně jinak, a to se málo komu chce. Takže je tam pořád takové, že jako jeden krok tam, jeden krok tam. Že bychom chtěli, ale zároveň nás to drží zpátky. A to je ve všech, to je i v tom strachu třeba někde mluvit, že najednou ten člověk třeba ví, že má mluvit, ale pořád ho tam táhne dozadu ten strach, co když se mi budou smát nebo něco, jo. Pořád tam tak nějakou balancujeme. A teď přes to léto se to tak otevřelo, že máme obrovskou možnost, jsme velmi podporováni tím vesmírem, Bohem, nebo jak si to kdo nazve, ten krok udělat, protože se to po nás chce. My jsme sem přišli, aby jsme se vyvíjeli, tvořili, učili se, dělali prostě nějaké kroky změny a ne stagnovali a byli pořád v tom samém, což je pro nás sice pohodlné, ale nic, nikam se neposouváme. Takže nám to bylo teďka tak nějako umožněno. Mně se kolem 7.7. zdál sen, který se zdál, bylo to takové jako zajímavé, úplně stejný sen se zdál kamarádce, o které píšu v knize. Ona byla zrovna v Chorvatsku a my jsme si tak nějak jako psali a teď něco vyplynulo, že se nám zdal jako takový hrozný sen. A zjistili jsme, že 7.7. se nám obou dvou stal stejný sen. A podle něho jsem taky poznala, co se děje v tom kolektivním vědomí. My jsme měli sen, že jsme ve výtahu. U mě to teda byl prostorný velký výtah, bylo tam víc lidí. V nějakém prostě stém patře nebo nějak tak v nějakém mrakodrapu vysoko. A ten výtah se začal jako hodně třepat, ale fakt hodně. Úplně se kýval ze strany na stranu, třepal se, jako bylo jasné, že každou chvíli spadne. A prostě věděla jsem, že jsem hodně vysoko, když spadne, jako nemám šanci. A teď se ve mně otevřely 2 cesty nebo 2 pocity. Jeden, obrovský strach, že prostě teď spadnu, zabiju se, prostě poletím dlouho tou šachtou a dole se rozplácnu. A druhý, naprostý klid. Vyrovnanost, pohoda. A takové to vždyť se jenom, jak kdyby zabijíme staré části, staré programy, staré já. Všechno je v pořádku. Já neumírám tady jako zatím ještě fyzicky. Takže to byly takové 2 roviny, co se mi ukázaly. A ukázalo se mi, že vlastně jak kdyby kolem toho 7.7., že se startuje to, že si máme vybrat, kterou cestou se dáme. Jestli tou cestou strachu, anebo tou cestou, jak kdyby toho klidu a že je vše v pořádku. Zároveň ta stará cesta obsahuje i takové ty staré nízkovibrační frekvence, jako je nenávist, závist, já nevím, zlostek a tak dále. A ta druhá cesta je taková jako pohodovější. Ale to neznamená, že prostě, když se někdy vzteknu, nebo prostě někoho pomluvím, nebo tak, že jdu špatně. Ono záleží, kolik procent třeba ze dne nebo z měsíce toho tam máte. Jestli od rána do večera mi jede hlava a furt toho nenávidím, tomu závidím, toho pomlouvám, anebo jsem v klidu a prostě jednou, já nevím, za týden si na někoho vzpomenu a jde mi tam nějaká blbá myšlenka. Zase jako nejsme úplně roboti, nejsme tady nějací na oblačku, že bychom byli jenom svatí a prostě na nikoho se nezlobili, já se taky občas zlobím, je to normální, ale tam záleží prostě, kolik tomu věnujete pozornost, jestli jenom víceméně tomu, anebo se to stane jenom občas. A kterou cestou se vydáš. Takže teď je jako možnost se rozhodnout. Nebo pořád to v podstatě plyne a kolem 7.8. to bylo hodně silné. Jestli máš nějaký dotaz, já když tak budu pokračovat bulharském. Klidně pokračuj bulharském, ono to dává obrovský smysl a hezky to na sebe navazuje, tak já ti do toho nebudu vpadávat. Přesně tak, jako navazuje to úplně luxusně, protože jak se otevřely ty pradávné příběhy, tak
Ono to šlo vidět docela i jako venku. Na internetu, kdo tak sleduje ty Facebooky a různé tady ty věci, tak viděl, že se otevřelo spoustu takových pradávných příběhů i venku a šlo to vidět, s kým to jako něco dělá a s kým ne. Jako asi jsme všichni viděli to video, které celé léto se probíralo, jestli to byla umělá inteligence, nebyla, záblesk a tak dále. A teď šlo vidět, jak se do toho spoustu takových těch uvozovkách guru pouští a každý jakože má tu svoji pravdu, tento prezentuje tuto, tento tuto, každý má samozřejmě jinou. A teď jak kdyby na kterou stranu se ti lidé postaví, jestli půjdou za tímhle nebo za tímhle. A obrovské takové dohady v těch komentářích. A to jsem si říkala úplně, a to se otevřel nějaký pradávný příběh. Ono to ani tak nesouvisí s tím příběhem tady. Ale prostě někdy dávno, dejme tomu v uvozovkách nějaký trošku něco jako hon na čarodejnice. A teď jako jeden věří tomu, že je ta paní super, druhý věří tomu, že třeba jako lže a tak super není. A teď prostě, kdo se postaví na jeho stranu, kdo se postaví na jeho stranu. A všichni ti lidé, kteří v těch komentářích prostě tam tak jako bojovali za tu svoji pravdu, tak jsou s tím příběhem nějakým způsobem spojení. Buď v té době žili a jakože byli na jedné straně nebo na druhé, nebo se jim tam něco vyplavilo. A toto třeba nebyl vyloženě můj příběh, protože mě se mnou to nedělalo teda jako vůbec nic. Já jsem tak jako jsem to pozorovala, říkala jsem si zajímavé, co lidi všechno dokážou jako v těch komentářích vyplodit, protože stejně do toho nikdo nevidí. A jestli to bylo tak nebo tak, je v podstatě úplně jedno. Můj život to nějak jako neovlivní a stejně pravdu ví jenom dotyční. Takže někdy ani není potřeba se vměšovat do nějakých takových žebomyších válek, protože akorát nám to bere energii a někdo se někde napapá, ale v podstatě není vůbec potřeba. Ale ono se tam otevřel nějaký pradávný příběh, takže se tam něco dělo. Mohlo se vám právě stát, mně se to dělo taky, že najednou se někdo ve vaší blízkosti začal chovat úplně jinak, ale úplně. Že do té doby třeba jakože úplně je super a ty, Vonko, ty záříš. A pak najednou lup. Prostě jak kdyby v podstatě z ničeho nic, jenom něco prostě ho napadlo a úplný obrat. Takže to se taky mohlo dít, že se mohli lidé začít chovat najednou nějak jako, dalo by se říct, iracionálně nebo prostě nějak úplně jinak, protože se tam otevíraly ty pradávné příběhy. No a já jsem pak jela do toho Bulharska a tam se mi, to bylo kolem 8.8., začal ukazovat, že já vidím hodně věcí obrazně třetím okem, takže neberte to úplně doslova, to jenom, abych to mohla popsat, že to tak lépe uchopím. Tak jsem viděla něco jak lodní šroub, velký lodní šroub, takové vrtole. A teď to tak jako hodně pomalinku to lupkalo někde, že to někde dojelo, tam to udělal cvak, jako by se to vynulovalo a velmi rychle to dojelo do současnosti, jako by v jiném příběhu. Takže byla možnost přepsat ty příběhy, jako vytvořit je vlastně jinak. A já, když jsem tam třeba ležela na tom písku, tak jak jsem říkala, jsem napsala i článek Výbrana s námi zatřese, tak opravdu to s námi prostě třepalo, aby se to vytřepalo z těch buněk z DNA. A když jsem ležela na tom písku, tak jsem vnímala něco, jak když bagr nebo něco drží prostě písek v mých buňkách a takhle to tam prostě vysypává. Vysypává to, co už nepotřebuju, do toho písku pode mnou, kde se to tak krásně slije, přetransformuje a přemění. Potom jsem viděla další obrazek, to vlastně vytřepávalo, až doslova vymlacovalo z těla, že tam zrovna byly vlny velké a my jsme v těch vlnách skákali. A ty vlny vždycky tak narážely do těch zad a jak ta vlna bouchla, tak jak kdyby prostě vyběhl tak nějaký tmavý panáček nebo něco. Vyloženě to vymlacovalo a my jsme chodili večer úplně, kdyby nás někdo zmlátil. Všechno nás bolelo, takže se to vyloženě vytřepávalo, vymlacovalo prostě z fyzického těla. Všechny tady ty pradávné staré příběhy, které již nepotřebujeme a které můžeme ukončit. A potom nastal kdyby takový ten zpětný chod, kdy zase naopak ta energie toho písku, krystalu, moře mě kdyby naplňovala ty buňky tím novým příběhem. Já jsem tam pak byla i na nějakém silovém místě, kde se mi taky otevřel nějaký příběh, který se mi pak přepsal. Měla jsem i fyzické takové projevy těla, že ke konci a pak ještě doma jsem měla horečku, zimnici, taky i teď nedávno jsem měla zimnici. To vlastně taky vytřepává, že jak máte zimnici, tak se třepete a začnete vytřepávat. No a taky se mi spustila taková ta vodová rýma, když jak kdyby
šla z očí, protože vyloženě to byl pradávný příběh, takže jak kdyby v uvozovkách ta duše jako plakala skrz ty oči. Takže je potřeba tam ty věci propustit a hlavně si uvědomit ten pradávný příběh, že už jak kdyby doběhl, že už se tam něco pochopili. A když vlastně to pochopíte, tak ten příběh nad vámi ztrácí moc. Jste vlastně pochopili, něco jste se naučili a prostě tak už to končí a jdete jinou cestou. A ty pradávné příběhy, já se teď ještě vrátím k tomu, že jsem vlastně říkala v těch partnerství, že to mohlo být ta velká láska a ano, budeme spolu tvořit, jakože to je jedna strana té mince. A pak je druhá, že ten jeden z toho páru toho druhého chtěl mít navždy a mohl tam vytvořit nějaké energetické, magické a podobně pouto. Ale to všechno vlastně teď se může propustit. A já jsem třeba na tom semináři Cesta růže na tom novém teď viděla, nám tam prostě přicházel nějaký nový partner nebo nová energie partnerství, tak bych to možná nazvala. Bylo zajímavé, že jsme teda všichni viděli něco jako krále Artuše. Představil se nám, že je Arcturián, on teda řekl Arctur, ale vyšlo z toho pak Artuš. Což jsem si říkala, aha, tak to je asi nějaký ten archetyp té bytosti, co teďka vlastně přichází. Někdo dostojí u kulatého, nebo je u kulatého stolu, kde jsou si prostě všichni rovni. Kdo má ten meč světelný, jak Jedi, ochraňuje tu ženu, ta žena ho vyživuje, on ji ochraňuje. Že možná teď to nové takové partnerství přichází. Hodně žen i říkalo, že tam viděli energii lva, což už jsem tady o tom taky párkrát mluvila. Kolem Lví brány se to děje většinou, že ten lev a ta růže se propojují a ti královští posvátní lvi, to je ta královská původní energie, vstupují na tu cestu růže. Takže vlastně ta mužská energie královská tu láskyplnou a laskavou cestu růže. A co tam bylo ještě takový další aspekt, že spojujeme v sobě různé archetypy do celistvosti a do jednoty, že my jsme se tam potkali s různými, dalo by se říct třeba bohyněmi nebo archetypy od Káli přes Afroditu až po panu Marii. A já, když jsem se na ně dívala, tak velice často jsem tam viděla, kdyby mi tam probleskoval můj obraz, že jsem to já. Vlastně všechny ty podoby jsme my. A pokud někde vidíme v vozovkách nějaké démony nebo něco, tak mnohdy jsou to i ti naši démoni. A když to vlastně všechno integrujeme, že všechno je naší jak kdyby součástí, nebojujeme s tím, tak se to tak kdyby integruje do té jedné růže. Že nám se na konci ukázaly všechny ty části nás, různé barvy, jako plátky růží, která je vlastně vykvetlá jedna růže, ale má každá trochu jinou barvu, ten plátek. Takže se dostáváme do takové celistvosti jednoty, do propojení těch archetypů. To je další takové, co nám teďka hodně jede. A ještě se vrátím teda asi k podzimní rovnodennosti, protože tam nám hodně s tím pomáhlo listí. Já jsem si uvědomila, že tak jako logicky, že ty stromy na podzim zhazují to listí. Oni vlastně zhazují to staré. A to staré, ale když dopadne na zem, tak přes zimu se to rozloží do té půdy a je to vlastně hnojivo, výživa, minerály pro tu zemi. A na jaře tam vyrostou ty nové lístky. A to se děje i s námi a to listí nám může jako obrazně nebo i fyzicky s tím pomoci, že si můžeme představit, anebo to můžeme i udělat fyzicky, že se procházíme pod nějak, nebo jdeme nějakou alejí prostě stromů podzimních a hodně fouká vítr. A ty listy na nás dopadají. A jak dopadají, oni se někde na chvilku zastaví na rameni, na hlavě, prostě někde. A jak magnet nám můžou pomoct nasát to, co už nepotřebujeme a pak to spadne na zem a přes zimu se to společně s těmi lístky rozloží a je to vlastně výživa té zemi. A my pak můžeme vyrašit ty nové lístky. To je vlastně přirozený cyklus, přirozený proces, který se teďka v nás tak děje. Tak to je teď, co mě tak jako napadlo, mám tam asi víc informací, ale momentálně asi mám dojet toto kolečko a dát ti prostor. Já tady teďka přemýšlím nad jednou otázkou. Ty jsi hovořila o vztazích, o partnerech, kteří jsou dlouho spolu, ale pak jsou tady i jedinci, kteří dlouho s nikým nejsou a moc by si přali lásku. Mají nahoře pro tyhle ty bytosti nějaký vzkaz, nějaké poslání? No právě se to teďka může dít, že opravdu se začínají uvolňovat ty pouta, řetazy,
že buď jsme si tam my sami dali třeba nějaký slib celibátu nebo něčeho a toho partnera chceme, ale vlastně nám to jako nejde. My nevíme v podstatě proč, jo, ale něco tam tak může být. A nebo prostě ještě nebyla ta doba. A teď třeba jako začínají, byli jsme třeba spropojeni energeticky s nějakým partnerem a tak nějak nám to prostě vyhovovalo, ale ten partner může přijít do hmoty. Já jsem třeba taky tam viděla právě už v tom předešlém nějakého toho Arcturiana a ptala jsem se ho, jak jsme jako spolu spojeni a on mi řekl energeticky a já jsem se ho ptala, a můžeme spolu být fyzicky? A on mi řekl, když budeš chtít, přijdu fyzicky. Takže ono je to, a poznáš mě, že vlastně já jsem ho viděla, jak vypadá, nebo prostě dal mi i nějaké znaky, jak ho, podle čeho ho poznám. Takže je to i hodně na nás, jestli chcem nebo nechcem, protože je to třeba i o vystoupení z komfortní zóny. My si třeba myslíme, že toho partnera jako chceme, nebo po něm toužíme, přejeme si ho, ale máme tam spoustu takových těch jako zpáteček, říkám, kolem prostě toho krku nebo kolem těch rukou něco, co nás pořád jako drží zpátky. Že bychom sice chtěli, ale jako krok před, krok vzad. A máme teď tu možnost, no. Prostě kolem toho 8.8. cítím, že se otevřela ta možnost dojet ty pradávné příběhy a nějaké ty naše prostě spoutání, osvobodit se a je tady ta možnost, no. Děkujeme. Já teď přemýšlím ještě na tou podzimní rovnodenností. Jestli je to znak toho, že se všechno opravdu staré uzavírá, všechny okovy prasknou, můžou se rozpustit. A tak koketu s myšlenkou, co nám přinese asi zimní slunovrat, říkám to správně? Já jsem nějak tak tušila, že se na to zeptáš. Ale přiznám se, že jsem se na to ještě nějak jako neladila, protože je to ještě relativně jako dál, ale já osobně jsem na tu podzimní rovnodennost opravdu cítila takové jako vyrovnání, ale to samozřejmě může být každý jinak, jo? Každý jsme prostě jiný, každý to máme jinak. Někomu se to třeba vyrovnalo na 1%, někomu třeba, nevím, na 70%. Ale slunovrat jako tak logicky vždycky bývá návrat slunce, světla do našich životů, takže uvidíme, no, a uvidíme, co nám přinese ten další rok. Tento rok byl právě hodně o rovnováze, byla tam ta osmička, že, takže prostě dostat věci do rovnováhy. A co vyšlo, to se mi vrátí. A byl tam právě i ten symbol draka, že vlastně máme tu možnost zlétnout, jak kdyby ten fénix z toho popela a symbol toho slunce. Já jsem třeba, mě i napadlo, co je vlastně ten příští rok, ale jak nejsem astrolog a numerolog, tak zatím nevím, zatím jsem si to nějak nedohledala, nevím, jestli ty víš, jaké planety jsou příští rok nebo čínské znamení. Já jediné, co si dokážu spočítat, že jelikož jsme teďka měli osmičku, tak příští rok bude asi devítka. A to mě tak nějak jako logicky, já nejsem teda numerolog, ale logicky každého asi napadne, že devítka má takové to kolečko nahoře, takže vlastně jak kdyby je to takové duchovní číslo, nebo stoupáme vzhůru a zároveň je devítka i takové ukončení, protože pokud tam teda není 11, 12 a podobně, tak 9 je vlastně konec a pak už začíná jednička. Takže možná, že i ten příští rok nám ještě pořád bude pomáhat ukončovat a vlastně stoupat nahoru. Podle té devítky, jinak nevím, co je to, co tam bude teda jako za planetu nebo tak. Zatím jsem se nedívala. Jsme o tom stejně a asi tyhle věci necháme odborníku. Já se vždycky dívám až tak, jako až už se ten rok blíží. Tak pak si to někde vyhledám, ale zatím ještě jsem se na to nedívala. Chtěla jsi ještě něco dopovědět k té podzimní rovnodennosti? K rovnodennosti asi ne, ale tak nějak jsem si říkala, že si vytáhnu před vysíláním nějaké karty. A docela mě pobavilo, že teda mimo jiné, jo, mi vypadla karta nespoutanost. Kde jsou právě tady takové ženy, to je teda hodně balíček pro ženy, takže jsou tam ženy, ale samozřejmě si tam můžete představit i muže. A oni jsou prostě spoutané za ty nohy, těmi lany. A nemohou v podstatě jako vzlétnout. A na té kartě je napsané osvoboď se od starých vzorců, dohod a minulých životů. Takže to, já jsem vůbec nevěděla, že tam ta karta je. Ale dneska na mě tak vypadla, tak jsem si říkala, no to je úplně luxusní, to s tím prostě hodně souvisí. Takže můžu klidně i kousek třeba přečíst. Je to osvoboď se od starých vzorců, dohod a minulých životů. Je na čase opustit staré příběhy, které se opakovaně přehrávají ve vašem životě.
objevují se, aby mohly být vyléčeny. Nikdy nebyla bezpečnější doba k tomu, abyste se z těchto vzorců zbavila. Ono teda je to v ženském rodu, muži si tam dosadí mužský. Podívejte se, jaké vzorce ve svém životě jste připravena uvolnit, kterým z dávných slibů a dohod vaší duše již vypršela platnost. Mohlo to být slib mlčení, celibátu nebo chudoby. Je na čase vyvázat se z nich. Toto je život, v něm se vysvobodíte z traumat minulých životů. Jakým starým způsobům vašeho bytí končí platnost? Když je pojmenujete, uchopíte je, zbavíte je moci. Při prohlížení těchto starých vzorců je také důležité podívat se, jak vám až doteď sloužili. Například vzorec dělat se menšími než jste, které se vaše duše osvojila proto, aby nebyla vidět a slyšet, vás udržoval v bezpečí. Abyste mohla dále růst, je potřeba naučit se říkat si o podporu a přijímat. Je na čase vyvázat se ze starých způsobů bytí, které již nejsou udržitelné. A tady jsem si právě vzpomněla na to, že teda jsme hodně i na tom posledním semináři teď viděli krční čakru a třetí oko, že právě jsme se kolikrát se držíme zpátky, protože jsme třeba někdy něco řekli a byli jsme upáleni nebo ukamenováni, nebo jsme měli nějaké jasnovidné schopnosti a stalo se nám to samé. A my jsme si tenkrát třeba mohli říct, tak toto už ne, já tyto schopnosti mít nechci. A vlastně si se tam pořád svazujeme, pořád se držíme zpátky. A teď to můžeme, jak tady psali, že se děláme menšími, než ve skutečnosti jsme. A teď to můžeme povolit a já hodně vnímám, že se to propojuje se srdcem. Čili prostě komunikujeme, můžeme komunikovat srdcem, můžeme vidět srdcem a přestat tam mít ty strachy a to se týká jakékoliv čakry. Proto já, když jsem vždycky tady nosím nějaké krystaly, že, tak když jsem si říkala, co bych tady vzala dneska za krystal, tak jsem vzala takové nádherné vybroušené srdce. Že jdeme čím dál víc do toho srdce, loupeme ty slupky a vybrušujeme se do toho, to je takové diamantové křišťálové, toho diamantového křišťálového srdce. A tady je na konci ještě taková světelná aktivace, vlastně kdyby k ukončení těch pradávných příběhů. Tak já to budu číst pomalu, abyste si to mohli opakovat, že si můžete klidně zavřít oči a v duchu nebo i nahlas si opakovat. Propouštím všechny staré příběhy duše, sliby, dohody a vzorce, které již neslouží tomu, kým jsem sem nyní přišla být. Nesu si sebou ponaučení, vývoj a dary, ale rozhoduji se už znovu neprožívat stejný příběh. Kéž jsem nespoutaná, nespoutaná, navěky nespoutaná. Tak to mi tak dneska vypadla tady ta karta a cítila jsem, že to s tím velmi souvisí a že to mám přečíst a vzít tady ten krásný krystal. Ještě jednou se na něj můžete nacítit. Takové křišťálově diamantové srdce. Jsem dostala do meditace, že? Ne, já poslední rozhovory pláču, tak se omlouvám. A to je krásné, to je právě si to dovolit, no, že právě jsme taky, jo, to nemuseli být minulé životy, to mohlo být i dětství a spousta hlavně třeba mužů v dětství mělo, že jako, že plakat je slabo, zákluci nepláčou a takové. A vlastně je to důležité, protože jinak to zůstává v tom těle, to, ty emoce a můžou z toho být nemocen. Takže je to důležité to uvolňovat. Jako každý máme něco, já mám spoustu kamarádek, které třeba pláčou, já zase mám asi vztek, já se ráda vztekám. Každý tam prostě máme něco a důležité je se za to nevinit, protože to nám tady bylo x eonů vštěpováno prostě jako za cokoliv vinu, aby jsme vlastně pořád se drželi zpátky a byli právě ti malí. A my teď můžeme vyrůst a můžeme se dostat do těch někdy pradávných, posvátných ženských a mužských kódů energii. Můžeme to, neříkám, že to bude takhle, to asi ne, ale postupně vyjevit nahoru. A ten pláč může být i taková ta radost a dojetí z toho, že se to může opět podařit. No. Chtělo by se ti, nebo cítila bys to tak, že by si vytáhla ještě jednu kartu? Určitě. Děkujeme moc. Jako takové doplnění. A to, co prostě v těch následujících dnech, měsících a podobně bude přicházet, uvidíme s jednu třeba z toho bude pak víc. Teď na to myslím, že klidně se nemusíš
Nemusí se limitovat. Takže hvězdná matka, jak o sebe můžeš pečovat? Tak to je taky takové jako hezké, že opravdu, aby jsme mohli vlastně vzkvétat, tak je potřeba o sebe pečovat. A to taky málo kdo tu sebelásku jakože dokáže. Někdo, spousta lidí tam má prostě, že je to sobectví nebo něco, ale když my dáme první sobě, tak pak můžeme dávat ostatním, máme vlastně z čeho. A málo kdo dokáže, i to tam také bylo v té předešlé kartě, vlastně si dovolit přijímat, dovolit si péči. Jako já s tím občas mám problém, jo, třeba na masáž nebo tak si zajdu, ale jo, je tam takové to, že když vám někdo nabídne pomoc, že jako člověk se třeba cítí nějaký jako slabší nebo něco, tak prostě dovolit si to, pečovat o sebe, dovolit si ty masáže, nebo každý má něco jiného rád, jo? Nebo procházky v přírodě, vanu ze solí, svíčku, květiny, krystaly, všechno, co vám dělá dobře, protože když se budete obklopovat tím, co vám dělá dobře a pečovat o sebe, tak vlastně tím budete úplně zářit, budete to předávat dál. Ti lidé to vycítí a bude jim taky dobře, že? Tak já vytáhnu tři. Já tak většinou vytáhnu tři karty, někdy víc, takže aby se nám to krásně prostě doplnilo. Takže k tomu, aby jsme byli nespoutaní a vlastně ukončili ty pradávné příběhy a tak dále, tak je potřeba o sebe pečovat. Pak tady máme druhou kartu, ale zas máme i počkat, máme se i naučit říkat ne. Ta karta vypadá tak jako tmavě, ale jsou tam záblesky vzadu a je tam schodiště, je tam počkej, zastav se. Odlož to. Takže zase, aby jsme na sebe jakože netlačili a nespěchali, že jako už musím a teď byla podzimní rovnost, tak teď musím, nebo je zimní slunovrat, tak teď. Jako každý to má jinak, jo. Ty dny nám přicházejí nějak na podporu, ale to neznamená, že v ten den prostě musím někde skákat u ohnička a podobně. Já třeba, mně přijdou nějaké informace, ale já se přiznám, že jakože nějak úplně nějak extra něco nedělám, jo. Že když třeba jedu u toho moře, nebo jedu k tomu moři, tak já jsem tam odpočívala a mě třeba, já nevím, jsem dávala nějaké fotky na internet a občas se mi někdo ptal, a co jste tam dělali, jaké tam byly energie a myslí si, že tam někde prostě, já nevím, mám kolem sebe krystaly a vykuřovadla a všechno, no nemám. Takže jako není to úplně jako potřeba, ale samozřejmě jak kdo cítí, jo, každý jsme prostě jiní a každý jdeme s tím svým tempem, takže pokud teď třeba cítíte, že jste v něčem starém, tak to neznamená, že zítra z toho musíte vystoupit. Jo? Počkat, odložit, zastavit. Je tam důležité dělat takové ty pomalé kručky. Nemusíme hned skákat někdo z okna. Tak vytáhnu ještě třetí nějakou teda kartičku. Co bys udělala, kdyby ses nebála? No, to mi často ta karta vychází a vyšla mi i, když jsem se ptala na toto vysílání, tak u té odpoutanosti byla i tady ta válečnice. Ono to teda není, že mají člověk do války, ale že je to taková jako žena s mečem a je tam napsané, co bys udělala, kdyby ses nebála. Takže je to o tom, že nás, jak to tady celou dobu o tom mluvím, někde drží vlastně ty strachy. A my se bojíme vykročit, protože vlastně vykročíme z té komfortní zóny a je tam něco nového, něco neznámého, něco, z čeho máme logický strach. A je to tak v pořádku, nemusíme na sebe nějak spěchat. Prostě ano, tady uděláme něco, co bychom udělali, kdybychom se nebáli, ale nemusíme spěchat. Je to, můžeme klidně se zastavit, pečovat o sebe, a až to ucítíme, můžeme udělat nějaké postupné kroučky, nemusíme hned někde prostě teď všechno změnit. A někdy to třeba ani není nutné změnit. Někdo třeba žije opravdu ten život, kde nic zrovna teď měnit nepotřebuje. To neznamená, když já řeknu, že se máme osvobodit, že teďka jako podám žádost o rozvod. Nebo jako hodně lidí se pak jako teďka se děje fakt ty rozvody i prostě změna bydlení nebo práce. Ale jako není to téma všech. Samozřejmě každý má úplně jiné téma. Ale řekla bych, že hodně lidí, co se na nás dívá, se asi dívá, protože to téma má. Někdy potřebujeme odvahu k tomu, aby jsme se právě zastavili, aby jsme všechno pustili, aby jsme se třeba znovu nadechli, rozmysleli se co a dál. Takže s tebou souzním.
Ano, a někdy stačí jen tak být a prostě se věci stanou. To je jako... Každý jsme jiný, každý jsme jiná duše, máme jiné zkušenosti, jak z tohoto tak z jiných životů. Každý prostě postupujeme jinak. Někdo potřebuje dělat radikální změny, někdo jen tak je a prostě všechno se tak nějak děje kolem něho. Opravdu každý je individuální a my můžeme tady inspirovat v těch různých videích, což je v pořádku, já se také ráda inspiruji, ale to rozhodnutí, co kdo udělá, je na každém. Ale samozřejmě pokud mu tam něco zaklapne, o čem se tady bavíme, tak je to super a já jsem ráda, že to někde prostě udeřil ten hřebíček na hlavičku. Já ti chci neskutečně poděkovat za krásné informace, za takové hezké, příjemné plynutí s tebou. Moc si to s tebou užívám. Je ještě něco, co by si přeci jenom tak jako chtěla na závěr divákům vzkázat? Děkuji za pozvání tobě a děkuji divákům, že se dívají. No a prostě buďte sví, no, jakože dělejte si tak, jak to cítíte. Teď to jde celkově vidět, teď zrovna taky jede taková nějaká kauza veřejně, že lidé zjišťují, což je v pořádku, že ty lidé, kteří prostě k ním mluví, že jsou to také jenom lidé a nějak prostě k ním nevzlížet a nehltat každé slovo, protože fakt každý to má jiné. A my sice nevidíme do těch příběhů, co teď třeba jde médiem, jestli to tak je nebo není, ale spousta lidí třeba, kteří někoho následovali a vyloženě ho až úplně papouškovali, tak třeba teď můžou jako spadnout růžové brýle, což je vlastně dobře, protože ať to pravda je nebo není, tak si máme každý uvědomit, že ty schopnosti, dary máme i my, že nemusíme někde někoho jako úplně papouškovat, že se můžeme inspirovat, což je krásné. Jsme tady tvůrci a inspirátoři, takže mě také inspirují třeba k seminářům různé knihy, karty, rozhovory a jsem za to ráda, ale nejít prostě úplně všechno, co ten člověk řekne. Já třeba také nějakého hosta poslouchám a něco se mnou ladí, něco ne, tak něco přijmu, něco vyhodím. Tak to klidně udělejte i při tom mojem rozhovoru a jakémkoliv jiném, co s vámi ladí, přijměte, co ne, vyhoďte. Teď o tom to je, že jo, cesta k sobě je přijmout sebe a svoje názory. A ještě k té kauze, já si vždycky říkám, zamyslím se a přemýšlím, co ten člověk udělal tak dobrého, že po něm teďka jako jdou a že je na něj pořádan hon na čarodějnice nebo na čaroděje, takže... Ale možná se taky otevírají nějaké pradávné příběhy, možná jako se tam zase něco jo, děje, co ani tak nesouvisí se současností, ale prostě se tam aktivovalo něco někde. No a teď záleží prostě, kdo kam se přikloní a těm lidem, kterým to v podstatě jak kdyby jedno nebo prostě nezasahuje, je to nějak jako emocionálně, tak se jich ten příběh netýká. Ale pokud je to emocionálně zasahuje, tak se jich ten příběh týká a měli by se ptát i sami sebe, kde v nich to je také třeba. Já ti moc děkuju, přeju ti krásné dny, doufám, že se brzy uvidíme, dříve než za půl roku a milí diváci, pokud se vám video líbilo, budeme rádi, když napíšete nějaký váš názor do komentářů dolů pod video. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.